Takže čau lidi, tady Matěj, tohle to bude video, odpověď na video Mario Cube, musím rozložit kasu, co jsem teďka udělal a neměl jsem zaplou kameru a sestavit jí co nejrychleji a kdo bude mít nejlepší čas, tak vyhrál. Originální video máte tady dole někde v popisku. Tak jo, inspection. Máme F2. Ne. Tak. 51.03. No dvednu to. Že to je druhý pokus. Dělal jsem dva pokusy, protože ten Mario říkal, že to musí být pod minutu. Takže... Takže já jsem měl na minutu, takže to byl ten fail. Takže se mějte, ahoj.